Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou nákupy za březen a jelikož jsem zjistila, že tam mám hrozně málo, mi přijde jako na video, tak jsem tam musela zapojit i pár věcí, co jsem si koupila už v tomhle měsíci. Protože nějak jsem moc nakupovala, hlavně jsem dávala peníze teďka do auta, protože se mi tam něco prostě pokazilo, tak jsem musela dát na opravu, takže tam šla většina mých peněz teďka. Takže na nákupy jsem to možná měla, i když se mi zdálo, že jsem jako strašně nakupovala a teď koukám jako nic moc. No a můžeme teda začít, koukám, že převážná většina jsou laky. No a mám tady dva laky od Miss Sporty. Jeden je tady tenhle ten Turbo Drive Top Coat a ten já používám prostě teďka pořád. Kdykoliv si lakuju nehty, je to s tím hned suchý, vlastně si to hned nerozhrábne ty nehty, fakt jako bez toho už já si nedokážu představit lakování nehtů. Tady tenhle ten top coat je super a je takhle tekutej, takže dobrý. Většinou, když už je to tak tady, tak už se to moc nedá použít, protože už se to tak jako táhne vždycky. Když to že ho stáhne už sem, tak to vždycky jako zaschne. Takže si musím koupit nový, ale stojí 50 korun a vydrží dlouho. Takže ten myslím, že je super. A druhý je tady tenhle ten takový krásný třpitkatej lak. Má v sobě jakoby růžovo-bílý třpitečky, ještě stříbrný tam jsou. A ten teda byl i v giveaway. Takhle, zpětkatej, vypadá moc hezky, měla jsem ho myslím na nějakým tom mentolovým láku a vypadá moc pěkně. Pak tenhle jsem si kupovala teďka v týdnu a je to tady tenhle ten top coat od Rimmel, krásný zpětkatej, má v sobě růžový a modrý třpitky. Teď ho mám na nechtech, takhle na modrém laku, vypadá strašně hezky. Já mám tady tyhle ty glitrový topkouty strašně ráda. Dávám jim vždycky přes nějaký jednobarvný lak, ono se to vždycky tím tak jako oživí a hrozně pěkně to vypadá, mám to strašně ráda. A tohle je v odstínu Bedazzle 021 Glitter Bomb, je to tady tahle ta kolekce a je fakt úžasný, krásný. A poslední lak je tady tohle ten Avon Color Trend. Je to krásná barvička, je to taková sytá, fialovo, mauv, vínová. A je strašně pěkný na nechtech, jenže ten lak absolutně nic nevydrží. Mě teda nic jako na nechtech moc nevydrží, ale ty dva dny v pohodě. Ale tohle se loupe prostě už druhý den, nebo i ten den, co si to nalakujete. Prostě si to hned odlupuje od těch konečků nechtů. Jako vůbec mě nenadchl, ale ta barva je přitom tak strašně krásná. Tohle v odstínu Deluxe, možná Deluxe. Je fakt strašně pěkný a mrzí mě, že teda vůbec nic nevydrží. I kdybych přesto dala, já měla jsem přesto ještě třpětky a to mi většinou jako ještě vydrží pak ty nechty trošku díl, ale tenhle prostě vůbec nic nevydržel. Takže to mě fakt zklamalo. A dál, co tu mám teda od Avonu, ještě dalšího, tak je tady tenhle ten krásný les, takový růžovoučky, je teda takovej krémovej, dobře hydratuje, mám ho teďka na rtech společně s drtěnkou, nějakou jako fialovější. Fakt vypadá na rtech pěkně, není lepkavej, hezky voní, dobře se nanáší a s tímhle už jsem teda spokojená, ten je super. A je to v odstínu Crystal Lilac, takže ten je fakt nádherný a teďka ho používám skoro každý den. S jakoukoliv prtěnkou, protože mě to hrozně líbí. Takový do růžova. A ještě jsem si od Avonu koupila tady tuhletu bázi pod oční stíny. Chtěla jsem ho vyzkoušet a rozhodně to nemá na tu bázi od Elfu, na tu takovou tu glitrovou. Mám pocit, že tohle to skoro nic nedělá, ale ještě to musím pořádně vyzkoušet, ale zatím teda taky mě to úplně nepřesvědčilo. Je to takový pěnový, něco jak korektor, má to takovou docela přirozenou barvu. A ani to nemá jako nějak extra jako silikonovou tu bázi. Já nevím, to je takový prostě zvláštní jako
nevím, nic moc to nedělá na boku. Na ruce třeba jo, ale na oku mi to ty stíny nějak moc jako nezvýraznilo nebo ani nějak díl neudrželo, takže zatím úplně přesvědčená nejsem, že to by bylo dobrý, ale ještě to mu dám šanci a vyzkouším to. Dál. Já jsem nikdy nevěřila, že bych něčím nahradila můj nejoblíbenější korektor od Maybelline Affiniton. Světe div se, našla jsem úplně nejbožnější korektor na světě. Pod oči, skvělý odstín, tamto jsem myslela, že to je světlý, že to fakt je světlý, ale ne. Oproti tomuhle od Astoru je to Perfect Stay 24 hodin concealer a je v tom i primer. To je prostě úplně skvělý korektor, zakryje kruhy pod očima, rozjasní, dokonce je i světlejší než moje pleť, což já jsem potřebovala a nikdy jsem takový korektor pořádně nemohla najít. Jedině třeba ten od Dermacolu, ten cover. Jenže ten je zase strašně takový hutnej, ten já používám spíš rči v letě, kdy se mi ta pleť trošku víc mastí a v letě v zimě hrozně vysušuje, takže tady ten je perfektní na zimu, je úplně úžasně světlej. Fakt to nepopsatelný, skvělý. Prostě takhle světlounkej korektor, jako fakt nejsvětlejší asi, co najdete v drogerii, krásně kreje. Pupinky teda moc ne, ale co se týče na rozjasnění očí nebo na čele, na bradě, tak je úžasný, takže tenhle úplně doporučuji bledulkám. A já ho mám v odstínu, blablabla, nevím, 01 Ivory, že tohle je ten nejsvětlejší odstín. Já vám ho ještě porovnám s tím Affinitonem, abyste viděli, že tohle je Affiniton a uvidíte, že tak světlý opravdu není. To je extrémně velký rozdíl a to mi přišel tohle ten jako fakt světlej. Ale když to srovnám s tímhle, absolutně ne. Tohle na léto skvělý, tohle na zimu nejlepší. Vidíte, že ten rozdíl je fakt jako veliký a tohle nejsvětlejší odstín. Takže jsem našla úplně perfektní korektor. A je krásně krémový, není extrémně hutný, ale zase pěkně kryje ten vedle. A, tak, fakt je super. Mám ho pod očima každý den. Dál chtěla jsem, jelikož to je prostě taková bomba, kterou má skoro každá blogerka, youtuberka, a je to tady tenhle ten Match Perfection make-up od Rimmelu. Myslela jsem si, že mi nějak moc nesedne, nebo nevím, nevěděla jsem, jestli mi sedne nebo ne, prostě jsem ho chtěla vyzkoušet, ale momentálně je můj oblíbenější i než můj nejoblíbenější Affiniton, opět. Takže to mi moc sedlo, je krásně hydratační, úžasně voní, dobře se roztírá, nevysušuje, jste po něm hodně takový lesklý, ale dá se to občas použít, když jsem jako hodně suchá, tak se to dá použít i bez pudru, ale většinou pudruju, protože celý den se tak jako vždycky tady tak jako načela jsem už taková mastná, ale zkoušela jsem ho i teda bez toho pudru a fakt na pleti vydrží, nějak se extrémně neotírá, fakt hezky vypadá, ježiš, ale ta vůně je prostě úplně božská. I odstín mi teďka sedí, je krásně takový světlej, krémovej, není hutnej, takový akorát, ani tekutej, ani hutnej, prostě takovej skvělej, teďka ho používám každý den, ani jiný jsem fakt nepoužila, takže jsem se ho úplně zamilovala a mám ho v odstínu taky 100 Ivory. Dál chtěla jsem vyzkoušet teda, jaký bude třeba rozdíl, když jsem měla normálním sprcháčem a nebo tady tím intimním gelem od Chili, chtěla jsem to vyzkoušet, ale fakt ten rozdíl tam prostě vidím. Neštípe, to je takový jemný, nic to nedělá, prostě je to ohleduplný k pokožce, takže já jsem spokojená tady s tímhle tím. Mám tu poslední dvě věci. A poslední je tady tahle ta svíčka, kterou vždycky kupuju v Tetě. Tahle zvoní kokosu. Ty vůně mě až tak jako úplně nezajímají. Nebo jako, ono to moc nevoní, když to hoří, ale vždycky si to kupuju jakože takovou náhradní náplň do těch skleniček od svíček z IKEA. Můžete to tam dát, zapálíte, ono se to rozteče, máte z toho vlastně v podstatě novou svíčku. Mají různý teda barvy, měla jsem žlutou, červenou, mají i růžovou, prostě různý vůně, jo. A bílou jsem ještě teda neměla. A doporučuji, a stojí to jenom 20, takže
možná ještě méně, nevím, ale fakt je to levný a hoří to dlouho. Jak dlouho to hoří? Píšete? Nepíšete? Takže nevím, jak dlouho to hoří, ale hoří to dlouho. No a poslední věc, kterou tu mám, je teda tvářenka od Umy. Chtěla jsem vyzkoušet, hrozně se mi líbil tady ten odstín. Já mám ráda tady takový ty teplý růžovo-fialový odstíny. No takhle to teda jenom růžově, ale je to trošku takový růžovo-fialový, taková ta růžová, růžovo-mov. Fakt hezká barvička, mám ji teďka na tvářích. Vypadá fakt strašně hezky sedlami. Dobře se roztírá, nepráší, je pigmentovaná, tak akorát není moc, ani málo. Líbí se mi i to balení, je takový pevný. A je taková fakt jemňoučka a taky opět pro bledulky skvělá. To tady takhle rozetřu, vidíte, že vypadá fakt hezky přirozeně. To je prostě tvářka pro bledulky, já mám teďka jako pro bledulky. Takže tahle taky doporučuji a tahle v odstínu 02 Romantic Rose. Krásná. No a tohle byly teda všechny nákupy za březen a půlku dubna. Moc jich nebylo zase, ale to video koukám je zase dlouhý, možná uvidím. Ale doufám, že se vám líbilo, že třeba jak něco vyzkoušíte, určitě doporučuji ten korektor od Astoru. Ten je úplně úžasný a není ani moc drahý, sehnala jsem za stovku v akci, takže super. Boží, z něj jsem tak unešena. No a tohle teda všecko, mějte se krásně a já se vám těším zase u dalšího videa. Ahoj!